Dámy a pánové, začíná nám poslední klání dnešního prvního turnajového dne, ve kterém se nám představí domácí hágenkáři. Se je to kolem Radco, proti Sokolu Bakou. Utkání bylo zahájeno a napětí je cítit ve vzduchu. Jeden Radco, dobře! Bakov má výhodu výhozu. Bude útočit jako první. Ochozy už se nám začínají ozývat a atmosféra by se dala kráje. Pojďme v Radco! Nepustíme tě tam vůbec. Krásně, pěkně. Dobrého zákroku, kluci Jurečkové. Nás nám to vydrží po celé utkání. No to se neboj. Pojďme, Vany! Jde golem, první útok Vracova bohužel neúspěšně, ale je tam vidět to srdíčko. Je vidět, že opravdu chceme. Dobře! Dejte na té holkočku. Dejte na paličky, na nějaké kuželky, ty vole. Ne, však počkej, Braco! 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 Nevadí, pojďme!
všechny se dostávají do ztráty. To nevadí, pojďme! Tady se Míčová, krásný zamířovat. Pojďme, bratco, běžeme! Natka Polanská to zkoušela bohužel neúspěšně, ale dostáváme od níže. Velice dobrý. Ale stále Hradec se drží v útočné třetině. Snad se dočkáme úvodní branky. Dobrý fal ve mně, tak to má vypadat. Pojďme, bratře, hrajeme! A teď gol! Pojďte, bratře! Šance tam jsou, zatím je to ale bez gólové. A ono to přijde. Výhoda pro pracovské házenkářky, uvidíme, jestli se z toho podaří něco vytěžit. On! On! Je tam! Je tam výhodko! Předuštok! Ale naštěstí se z toho Nevadí, bude z toho alespoň rohovýho.
Právě probíhající 11. minutě dnešního mače. Ve 12. minutě. Thank you.
Dobrý zákrok, a rychlý kontr na druhé straně. Ústupné pohýbání obrany. Nepovedená kombinace. Času. Já bych rád využil tento moment k tomu, abych jenom připomenul, že začali jsme grilovat. Můžete využít našeho venkovního bufetu k rychlému a příjemnému občerstvení. Pojďme.
Pojďme na to! Následující rovnává pojďte, dáme gol! Pojďme, Draco, dáme gol! Thank you.
hezká děvčata opět dokázala srovnat krok s domácími. Stav utkání 4-4, právě probíhající 25. minutě utkání. Výhoda, mohla být výhoda. Cinkla a opět nám začíná hrát. Vrátil bych můj útok. Existuje! Aplodujeme!
pěkné. Ale dobře. Stále jsou naše děcka tady hře. Pojďme vrátko! Postavme to. Pojďme, holky, dáme gól, dáme gól, dáme gól. Pojďme, holky, dáme gól, dáme gól, dáme gól. Vteřin dokonce, dá se z toho ještě něco udělat. Tohle bude story na konci. Dámy a pánové, začíná druhá půle posledního kvání dnešního dne. Dáme gól, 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 braco, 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 braco. Píšný ten faul, ale je. Výborně, Lucko. Díky. Kapitán Amerika, jak to vidíš? Dobrá. Pojďme na to! Yeah.
soupeře přišuje prostor. Nevypadá to špatně. Kurva, není to na stromku, kurva, Pojďme, bráco, ukrajme to! Pojďme! Ovšem kulatý nesmysl do sítě nedostali. Ve druhé půli jsme zatím byli na srovnání. Andrea Paulová se trefuje bezchybně. 8-8. No prostě, dejme si tam jako rezervičky. Pojďme. Pauli! Co je rozhodčí, ale? To máte, pojďme. Byl útočný faul. Pojďme, vracu, dáme gol! Víme, že to je uhraný. Dobře! Pojďme!
Pojďme! Ty vole! Pěkný důraz. Dobře! Pojďme do Andro! Výborné! Pauli! Ty vole! Co si děláš, ty byluž, ne? Dětky ti ráči tam byli, co si dali? Dobře! To není přesně moje útočící na Wengerně, jako. Že? Dobře, Wenger! Pojďme vracou, hejme! Ještě já bych vyštěl! Ještě já bych vyštěl! Ještě já bych vyštěl! To je panáka, jsem se vytrhnul. Ona číkna na přáhla, vole, na stejně chci. Bravo! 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 Nevadí, dobře! Pane, vážený pane, Budou mít hodnou pozici zakončení.
pojďme vracu, dáme gól, dáme gól, dáme gól. Občerstvení, které tady mám, bude k dispozici i po skončení tohoto posledního klání dnešního dne, takže to posledení tady bude pokračovat, kdybyste měli zájem tady strávit příjemné odpoledne, potažmo příjemný večer. A oni ty hráčky zůstali za čáry. Také počítá. Pojďme na to, pojďme! Já jsem Tondo, já nevím. Tento moment přichází zrovnávací prepa, která ještě přidává na dramatický stav dramatické vlády. Je
Dobrou obranu Vasilova. Ten si tak opět dostává. Ruky! Posléze je krok opět srovnán. Začíná 21. posledního utkání dnešního hracího dne. Já bych poprosil, aby publikum nepoužívalo takových pejorativních výrazů neslušných. Děkuji. Však faní pěkně. Radši to křičel ty, vole, nechým doma. Já jsem na druhé straně, když se kladí. Pojďme ale holky, braco, pojďme! Soko, braco! Soko, braco! Soko, braco! Soko, braco! Soko, braco!
Matka Polánská se opět perfektně zvedla. Sedm minut do konce utkání. Ruky, ruky, Verčo, ruky, ruky. Začne do mě opírat prostě, jakože jenom to narušuju ten systém. Však jenom pozbuzuju, prostě dají velký gol, tak to chytne jedno z druhým prostě. A nic neříká, neříká, jaký mají hrát systém nebo toto. Ale já jsem zase špatný. Ne? Go!
dovolte mi zakončit útoku na obou stranách. Dokonce zbývá dvě a půl minuty. Nevadí, Randal! Ovšem, nevadí, Randal, klidu! Jáma Lomová opět kýže na rozdíl z prvních dvou branek. Vše je otevřené, ta koncovka bude neskutečně bouřlivá. Domácí hoči budou podporovat podporu celého stadionu. Pojďme! Pojďte, Olky! Bylo by to gol. Pojďme! Bratom vede o dvě branky. A má skvělou rychlou branku. Super. Především skvělým výkonem, co má tím házem Gázek.